Dobrý den. Stolování je náročné téma. Minule jsme hovořili o prostírání. Dnes bychom se měli soustředit především na to, jak správně obsluhovat. Pardon, tak... Promiňte. Helenko? Heleno. Helenko, probuď se, za chvíli tady bude Tomáš s Marií a my jsme ještě nezačali ani vařit. Ani nevíš, jaký jsem měla hrozný sen. Všechno jsem kazila, všechno mi padalo z ruky, já jsem vůbec neuměla obsluhovat, vůbec mi to nešlo. To bylo hrozný. Tak dneska buď bez obav, objednal jsem cateringovou firmu. Tu co minule? Minule? To se ti asi něco zdálo. Pozveme-li si hosty. Mají jak hosté, tak hostitelé různé povinnosti. Na co bychom třeba měli pamatovat? Třeba na to, co si vezmeš na sebe. Já už jsem oblečen. Smoking, ale vždyť zůstáváme doma. Vezmi si nějaký normální oblek, ano? Dobrý den. Dobrý den. Tak jsme tady. Tak kolik pak budete mít hostů? Dneska budou jenom dva. Stůl už jsem prostřela možná trochu jednodušeji, ale naši dnešní hosté jsou přátelé ze studií. No proč jednodušeji? Ten stůl je perfektní. Co budeme podávat? Takže jako předkrm, studený předkrm, máme plátek uzeného lososa, pak polévka, jako hlavní chod svíčková na smetaně, potom jsem ještě připravila moučník a sýry a zmrzlinu a ovoce. Stačí to? A taky si dáme aperitiv, pak víno a nakonec digestiv a doutníček. To se dá zvládnout. Začneme tím, že nalijeme vodu do sklenic, založíme pečivo na dezertní talířky a vzhledem k tomu, že budeme servírovat z talířů, z míst i z podnosů, Jaroušku, ty se prosím podívej do kuchyně, abys to všechno mohl připravit. Nejprve si ovšem půjdeme umýt ruce. Mimochodem, ta svíčková bude se šlehačkou a s brusinkovým terčem? Samozřejmě. Ale na letiště byla... jak si tohle dokázala připravit? U nás ve Frankfurtu na to jsou sice firmy dost drahé. Někdy ti to stojí za trochu klidu a když to odkoukáš, tak už to pak umíš sama. Prosím tě, to koupila Marie, pochvalí to. Je to opravdu krásné. Líbí se vám. To je nádhera. Navíc je to poslední věc, která nám na stole chyběla. No, psali jste, že bude svíčková, tak kdyby si chtěl někdo přidat, víš, tak jsme... Existují pravidla, která nám říkají, z které strany obsluhujeme. Pokrmy, které jsou již připraveny na talířích, servírujeme zásadně zprava. Promiňte, máte řidičský průkaz? No jistě. Pak budete znát pravidlo pravé ruky a bude se vám to snadno pamatovat. Přistupuji k vám z pravé strany a servíruji pravého lososa. Přátelé, dobrou chuť. Zásada, že začíná jíst hostitelka, platí i doma u nedělního oběda. Nikdo by neměl začít jíst dříve než rodiče, přesněji matka, která oběd připravila. Víno i ostatní nápoje servírujeme také zprava. Vždyť i sklenice jsou připraveny po pravé straně talíře nad špičkou nože hlavního příboru. Jako první pozvedne číši hostitel. Nemusí pronášet přípitek, stačí jen zdvihnout sklenici. Bílé, řekl bych. Ne, žertuji, mladý muži, mohu spočinout okem na té vinětě, děkuji vám. Rýnský Riesling, tak to vysvětluje všechno. Na kosti? Ne, nikoliv. To je takzvaný tubus. Dovolíte, do tubusu vkládáme bílé víno, aby nesteplalo. Polévka. Doma se s formou samoobsluhy setkáváme častěji. Bývá to docela přirozený způsob rodinného stolování. Nabírání polévky či jídla z mís se může ujmout i hostitelka. Nejprve se obslouží hosté, pak hostitelé a se začátkem jídla se počká, až mají naloženo všichni. Marie vaří jenom frankfurtskou. U nás nad Mohanem je totiž každá polévka frankfurtská. Jídlo ti připravovali taky? Obsluhu sice máme objednanou, ale jinak jsem všechno vařila já sama. Jen jsem si říkala, že budu raději sedět tady s vámi u stolu, než abych pořád lítala do kuchyně. Prázdné talíře se odnášejí opět zprava. Prosím. Svíčková. Ano. K té přijde červené vínko potom, že? Samozřejmě, ano. Ty vidíš, že jste znalec. Ano, jsem znalec. Pardon, co chcete dělat? Vzal by si kousek masička tak malinko jenom. To asi nebude příliš pohodlné, že? No, jako by mi tady někdo vadil. Jistě, to jsem já. Já vám to vysvětlím. Jestliže se překládá strava z jednoho talíře na druhý, obsluha musí přistoupit vždy zleva, aby to pro vás bylo pohodlnější. Teď si to zkuste. Už neucuknete? Proč bych ucukával?
Můj sváteční ubrus. Je mi to velmi trapné, velmi se omlouvám. Já samozřejmě, když dolévám víno, tak nikdy neopomenu otřít hrdlo ubrouskem nebo alespoň čistou utěrkou, proto ji mám vždy při sobě. Červené je také vynikající, ale napadá mě, že by byla škoda po těch letech, co jsem nebyl v Praze, neochutnat plzeňské. Byla-li byla hvinka? Ta je poslední. O, příteli, pokud ta Plzeň není poslední na světě, nevadí, složíme se na další. Přelil si říku! Běž už, prosím tě, někam běž, já se omlouvám. Stokrát mu můžu říkat, jak se má správně nalévat pivo. Ale to mě je sympatické, že to pivo přelil z pravé strany. Mrzí mě mnohem víc, že už nemáme další. Já vám rozumím, naštěstí to pivo opravdu není poslední na světě, já bych vás na něj rád pozval a vás ostatní na desert a na kávu k nám do restaurace, je to za rohem a vnímejte to prosím jako výraz omluvy za škody, které jsme způsobili a za celou tu ostudu, kterou způsobil můj asistent. Ovládej se, ovládej se! Tak prosím, dámy a pánové, je pro mě velkou ctí, že jste přijali naše pozvání, prosím. Je připraveno ovoce, dezerty, sýrová mísa a pochopitelně nezbytné pečivo. V této podobě byste si to mohli samozřejmě přichystat i doma, ovšem tato nabídka je pochopitelně celá na účet našeho podniku, že, Jaroušku? Ještě vás budu obtěžovat dotazem na nápoje, předpokládám, že ve vašem případě je volba jasná. Jsem rád, že jste nezapomněl. Přátelé, nechci chválit den před večerem, ale Jaroušek skutečně přináší pivo. Děkuji. Zadrž! Promiňte, zkušenost je neblahá, pivo otevřu a naliju raději sám. Povšimněte si prosím, jakkoliv vím, že vám do toho vlastně nic není, jak budu pivo nalévat. Nalévám pomalu a v jedné třetině nalévání přeruším. Ano. Nehoda je vyloučena. Ano, jen doufám, že není poslední. Ne, zásoba je velmi značná. Prosím, dámo, váš čaj, zelený, černý nebo ovocný? Ovocný. Děkuji. Prosím. Jaroušku, si jak zpomalený film, zrychli to. Jasně, šéfe. No Jaroušku, já vás nepoznávám. To byla rychlost. Skutečně obdivuhodné, děkuji. Výborně, já jsem si říkal, že tady není popelník. Kam bych dala ten čaj? Tak budu kouřit později. No, stejně nás ještě čeká digestiv. Ale opatrně, opatrně. No, znáš mě. Prosím tě, vyměň mi... Hadr. Ne. Hlavu. Víš co? Já ti pustím televizi. Dobrý den. Jestli něco neodmyslitelně patří ke společenskému životu, je to alkohol. To je zase ten prezidentův mluvící špaček. Ten pták strašně moc vydrží. Tak to raději necháme na příště. Naschledanou.